První den spíme v Rusku. Dneska jsme se ubytovali v takovým superpenzionku a zabezpečujeme motocykly. Martin právě přidělává zadní kolo ke koši, aby s tím nikdo neodjel. David sleduje ukrajinský pohád. Tak jsme v Rusku, Java 71. rok, tady kolega prodává za 4000 rublů, což je dobrá cena, otázka je, jak to dostat do Česka.